Of course. Drugi uciek. Na pięć. Invite. My crew. Počkejte, mám ještě bota. Bot gun. Bot dal alt F4. Já musím spamovat. Spojím. Johnny. Dobrý. Voláš se načteš snipe tam loď. Creeper. Oh man. Zapiš to. Look at his clown. Jager. Jede stream jede po piči. Jo, toto. Mívám to. Míno jsou červený. Dáme si MP. MP a pak 3. My jsme zelený. Backhand, čo ti jebe ten crow? To nejde jinak, ty vole. On to má dobré nafestované, ne? To má to zvoličku, že? On to má tam kolečku, že? Oh, bucket of water. Ale nemá to na makruči. To jenom říká. Já mám makro perfect FPS, kvátky. A Mino je vlastně u RSI jako support, či? A ještě Arby si nemusíme to měnit. Budem tam, kanonýr. Jo. A co si chtěl měnit? Najprv mi to přišlo jako, že to je jen rola taká, víš, úplně. Ale keď se zamyslím, tak kanonýr je, lebo já jsem kanonýr. Já nič jiné nerobím. Ako kanonýr a support. A kormidlo. Som ja, to sa jo? Jo? Jo. Vypadá to, že jo. Tam střeli? Doprava. Jo, máme. Ty na koho střeliš? Tak to je popiš, že si budeme mít, bo byl by tenhle sen spawn, tak... Ulala! Dole už k čem. Hnedka už skoro. Ty vole. Jau. Kdo jí chytnul? I'm gonna lie, I don't like it. Mé, proč jsem altabnul? What have I done? To věděme, že proč jsem altabnul? Mé, se děreme. Ty vole, přijdu k dělu. Rovnou mi cannonball letí na kvíli. Pověz mi, že ty nedostal si. Já dostal, ale byl to zvůj, kdyby dostal, no. No však, já jsem se hned dotáčel. Reloadím. Majú taky.
Minus, minus, minus jeden. Nice. Pred na dole. Či to vytankovali. Dole, dole. Redujem front, poď Chokin. Jo. Kým nemajú ho, kým nemajú ho, Chokin, poď. Ty koko, no. Dobre, to sa asi to protočíme. Hač, tarto. Opravujem ten stožiar. Tankujem. Droplik. Levidela, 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 levidela. Kurva, ona mne zapalil kapu. Kapitánka, kapal sem. Jsem z lodi, stěnu to zpátky, jsem back. Beru Chokina, beru Chokina, beru Chokina. Já berem už, okay. Já mu ho asi. No, velo dvě. Vytáším nad, vytáším nad toho shitfestu. Opravit to, že? Jak jsme na tom dole, můžeme rejzovat, můžem rejzovat ty stojáry. Pojď před mou Chokin. Já mám rád, že mi to prosvíští kolem toho ucha. Dropně mi ten front, tak má to bude možno. Choď drop, letěl, pravím, hej? Jo. Dále viděl, už je uhel, už je uhel, už je uhel. Ty vole, dostal jsem jedničku, Midér! Jsi na lodi? Mhm. Pod stožárem, Mitch. Vystřelám a pojedem. Idem reload. Co to nemám, bylo? Nemám kormidlo. Zase jsem mrtvej, dostal jsem jedničku, kormidlo je absolutně vyčilím a půjdu. Prosím tě, najeb mi tam nějaký plank, já se potřebuji dojít pro jídlo. Odletěli, odletěli. Držím za dnu. Magli sožat. Pojď vyhnu mi. Budou napravit děla. Pojď střílet dál. Dobré, dám tam plank. Už je uhel, už je uhel, už je uhel, už je uhel, už je uhel. Nebol hit? Ja mám tam ono. Máme chainy? Stoje. Zleva nám jedou, víš? Pec, kedy refokus? Víš, já tady lítám do... Vole, já nemůžu ke kormidlu vůbec. Můžem na ty červený čokne? Držím to dobré. Ty blunder bomby, blunder bomby. A tlakujte spodek. Bebe to ještě, co to mám posadit. Ty vole, čokne. Blunder bomba se batel. Já reznu Chokina, jsem taky mrtvej. Já to? Prosím, má? Ne, ne, ne. Vytankujem to, či? Hagen mid. Stíháš? Jste zpátky? Jsem zpátky, jsem zpátky, jsem zpátky. Dejme! Tak potom spawn, beru extra kill. Budeme tankovat chvilku, jako predkom. Levé kanóny budou.
dostal. Ty vole. Jo, help, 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 help. Jak vykneš jednu díru, tak řekni. Dobrý, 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 lalu, dobrý. Jdu řídit loď, jo, teďka chvilku potřebuji dostat do anglu. Jsem napravo, zvíjám min. Máme tohle strašně close, jestli to stěnáme opravit, tady jsou tři lodě v sobě, tady máme pár. Mám jeden plank. Ty červený, pomáh. Čokin, jak pôjdeš židlou, tak predtým si choď. Piči červený. Červený sink. Máme hula, alebo nie? Ne, vytáčem hard right. Dobre, opravte moc to žiar. Dosť, mi zmizu. To treba dvihnúť a shodiť tam plachtu. Ja som stál v tobe, víš, že som ťa nevidel proste a... Bylo tam prkno, až tam to prkno, víš? Dropne toto. Aj za dnu? Napravo sa nám spawná loď. How far? Neviem, pozri sa, ty to musíš odpadnúť. Nic moc, daleko. Ďaleko, ale... My potrebujeme dostať modrých a žltých dole. Takže ideme za nimi. Môžeme chytiť pred nami obaja. Ty vole, plachta prostě zasekne se uprostřed, vole, a... Můžeme to podjet pod ním a tím ostrovem, ale to nechám kolem ostrova. My budeme se přefarmit, no? Můžem, raise mid, RBC. Iba jeden raise? Ještě pojedem. Ako si mám rejzovat iba jeden? Oni totiž budou stejně otáčet, víš? Ať nelostujem zbytečně ten speed. Že já budu se stejně otáčet doleva. Hit kormidlo? Nesu. Nebude lepší farma vlevo. Zatím střílejte, kolnu vám refocus. Restock, refocus doleva, pome. Lalalalalalala. Chokin, race front, chokin. Bacha ty modré. Jo, vejdem se tady s harpunou. Teoreticky. Tak vás od harpunu doleva. Javl. Ale už. Teď přední, já mám tři ruce. Toč, a rovnou dropujte front plachtu. Žaltý kill. Nice. Ještě toč. Ty vole. My jdeme do sandwichu jak toto. No, my jsme v sandwichu jak svin teďka. Pustila mi harpona. Jo, dropni front. On ještě není? Žlutý. Vystokujem. Trafil som stožiaru žltých, či červených. Ja už žlutý. Pome. Trafujete niekto? Ne. Ja zachytím to.
Chokine, raise them front, raise them front, Chokine. Ten mixožar má tam tak jebe, Chokine, můžeš povytáhnout zadní, prosím tě? Resetuj se, ale běžím tam. Povytáhnout znamená co? Řeknu ti, stačí, pojď, děla. Vyloudím všetko, jsem trafil, pome. Větší DPS. Ale ty žlutý se musí držet, ty žlutý se musí držet. Žlutý musíme vyfarmit, vieš? Oni se sinknou a máme druhé město. Dostal jsem jedničku. No ale jak budeš přebíjet, tak zvení. Double Thunder bombu jsem poslal. Reloadím. Pome. Podržíme to prvé, do druhé město už. Zase jsem mrtvej. Nestratíme úhel. Guys, já vám neudržím úhel. Asi, ne, pozvala robota. Nás prefarmě vpravo. Deset kanambolů. Budeme mať uhol na červený, nemáme ešte, kurva. Ne, to ne, ja to tam neotočím, ale včas. Ja viem. Tak podržíme si to. Maj lepší uhol. Máme červených. Jo, ja som tam. Dobre, mám. To tam nevyletí 10 kanonů, píče. Neladí, drží. Třetí místo. O tisícku nás prefarmil, lepší farmu si došli najít. No, hlavně já byl poslední dvě minuty, jsem byl mrtvej. Dobré, teď 3 plus. Pěkně ty. Jo, však my jsme se vrátili z pekla, vieš, dvaja mrtví. Bailovali jsme poslední dva, čo jsme byli já ty. Kebyže to koneč o sekundu neskôr, tak já nestíhám dojsť. Kamuško, a teraz cením svoje ruky, normálně ten rytmus som tam a ten X-cancel po piči. Kámo, ale víš jako, my jsme klidně mohli být tady druhý, ale já byl poslední ve dvě minuty mrtvej, a nebo bez kormidla. Ty vole. Los Vox zase vyhráli, jo? Tak je. Mají dobrý den, no. Čtvrtý win dneska. No, nebo se tvářili jenom. Však oni hráli celý týždeň.
teraz trénovali. Maj sa, maj toho rozjetý ako svin. Tak vzal si dovolenou, že jo? Pondel, ľutory, středa. Čutek, patek, svatek. V Polsku. My sme žlty? Minosov. Ale modrý, zelený, oktavianti. Diktujem si zrazom. Shrouded, červený. RSI, fialový. Let's go! Co? He huge? He čertadlo. Máš deckhanda, potom že, ktorý ti bailuje a potom máš čerpadlo. Tak, to mrdne aj nepotom. Sidespawn, čo tým strieľaj. Čo tam je za... Hádžem predbu. OK. Nice. Sú sandviči. Jaký uhol si našli, čo ti jebda? Máme front minus. Nice. Nice, dostali aj na kotu, takže healujú sa. Game fine, otáši, otáši do piče. Vyhajte kanón. Aj angle doprava viac. Rezieta front last. Fialová je tam zežere. To bol pekný kolo. Me to tam môže mít to... Me to tam môže mít fialovou medzi zelenou. A zase sa nechce nechat čapnúť od tým modrý. Rezieta mid, lale. Poď mi pomôcť. Vlevo budú červený. Levá červená, doleva, doleva, doleva. Chainy, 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 pome. Jdu pozad ním. Dostal som čelo. Vole. Dostali tu chainu, či ne? Za ní ho. Ne? Do rejznou dlávka. Nekomu nespustit ještě. Já ho zdravím, já ho zdravím. Okej. Ne, to je ďaleko. Zoberiem ti extra. Ne, vzal som jeden. To nebyla taky otázka. Kdo si pro kanem pole beru jeden extra. Plunder bomba.
Tlakujte jen spotky, natlakujte, jeden stlakujte vršek, jeden spodek. Kill. Nice, huge. Kill. Nice. Ven ho, tak hopi. Ty vole, killing machine. Top deck. Nechce je trošku pamatovat. Ať mi dajte katu. Utěk. Čejna? Oni mají tolik... Oh, do piče, to jsme neměli. Trafil jsem. Další. Na nás jsem trafil, kokot. Čokene drop front. Nejzujem, my jdeme rychlo. Jo, a budu ti pomoct. Uvele je. Stojím vlevo, Arbis, jo, tak. Jak nám ukryt, je just not will. Nemáme vhoda na plenky. To se děje za náma, actually. Nevím. Tady harpunul o ten ostrov doleva, aby jsem jako za ně do orbitu bych je vzal. Boys, harpunul doleva. Čokin, utěkaj. Čokin náš mut, alebo? No, jen co mlčou. Já tady přemýšlel o životě, víš, si má jako... Ještě. 3, 2, můžeme. Pust. Padnul na mid. Dumnuli mi kormidlo, opravuju zatím sám. Dal jsem ti rabaky, jo? A kapitánce nebo na balkoně, jedno z toho, nevím přesně. Kouší dema, já potřebuji si dejít prožrádlo. Dimasty jsme jim pednu. Juž. Sorry, že přetáčím blunder bomby, jsou či nejsou? Mám já, no, ještě, aby se mám. Já se snažím nabít už chvilku, ale potřebuji se nevýlovat něco toho. Pojď, jestli můžeš, tak jim tam pošlu, prosím tě. Ty koko. Teda, já jsem se zvlakoval. Turtlujte, teď. Jsem D, druhé dělo. Dvanej, prašu děla. Dvanej. Okay. Jeden mrtvej. Kurva, nemůžu ale rejznout lala. Já ho nerejznu. To jak mi priletělo? Normálně jsem se uhal před monitorom, ty kokot. Už budem naspäť, strelaj čoky. Do nás střílí za další loď a se na to můžu vysrat. Je tady zachovat spodek, umři prosím tě. A to první děle, umři. Minus za to první děle. Co to je za šitve? Nemůžu, doleva musíme. My jsme sandwichi. Jdu před nás. Musím vytáčet doleva. Tartu. Hoří nám celá prdel, mrtvý, down. Držím, máme jeden stožár a to zajdí. Můžete, pokud můžete... Shoty doleva. Doleva. Jo, já potřebuji dotankovat. Levo, máme ty červený. Stojí vám tam ještě. Potřebuji, jestli... Tak se na to střílejte levou. Ty máš asi. Bede mast? Kurva. Jo, jsme demásnutý. Nevadí.
Odstáváme. Buď jaký pink, ale z bucket normálně. Kill! Huge. Dimast. Johnny, dvíhaj nám zadnú plaču zatiaľ. Sú sync. Oh, sync. Recover. Rýchlo. Idem, poď Johnny pomôcť. My hoříme furt na tom balkóne. Kvíľu, starom sa to. Dobre, strácaj uhol, fialový. Vytoč nás doľava. Chceš lodík? My sme v sandviči, musíme utekať, alebo neviem. Na ľavú uhol, by the way. Chokin, musíš strieľať. Ja som dole, z lodi. Ale uhasol som ten balkón. Mermaida za 3. Dva. Jedna. Beru. Tlakujem, čo môžem tých fialových. Tie fialový otáči zelený napravo, refokus prava. Zasa mi nemá. Sem tu, na bailu. Pravý dela, lale. Sú blíž. Mám buknutej zadní. A rozjebaný kormidlo. Medemás. To je do piče zas. Já to na ně nestíhám. Ladr bomby letí. Hele, zberejte přední mas. Zberej přední. Ale chvíli, pokud máš uhel, potom mi pojď pomoct. Házim. Je to dole, ta plachta, a já jdu bailovat. Letělo dost chainshot, doufám, že netrafili. Všechno pomyslel, levý dělá, můžem? Já ne, lau, leď. Pojď. Ale já se dojdu pro ten pro restock a jdu ti pomoct. Vem extra. Máte ho tam? Díky. Tak pojď to. Dotáčáme. OK. Jo, on it. Budu potřebovat bail. Ty vole. Dobré. Jdu střílet, jo? Jo. Jsem dead. Potřebujete ty extra? Já mám lala mrtvýho, víš jako. Lal se šap. Uhel je, takže já jim to tady pomůžu odbailovat. To já chtěl, to nasvělať. Pojď jeden, čoky napustit, alebo to nemám důvod. Idem točit doleva. Ok, já bych dál pomoct RPCmu. Zvládne to, jo? Já jdu. Midek! Bez střílet, Johnny. Flash. Bez střílet, Johnny. Pojď, Johnny, musíme 1000. Běž, Johnny. Jsem mrtvej, dostal jsem zase jedničku do piče!
Jasne, môžem. Kurva, alelu, ne! Dobre. Ešte som u nich jedného zabil. To je v piči. Povedz farbu, ja ti poviem kto, kde, kde. Tu sem ich cat, ja som nervózny z toho, ja chcem chcieť cat. Čar... Máš tu pencil, na každopádne, tyvo, tohle... Nervujú sa z toho zbytečne, tohle... Horší lobiny sme čekali. Toto je viac close lobby. Tu nahrajme všetci už kvalifikovaní. No, kebyže bereme iba tu tých prvé 4. Je, tá, toto lobby je strašne close. Musíme urobiť... Teraz musíme byť prvý, druhý, a čo tam kulápnuť z toho. Toto lobby je od prvé a posledné miesto 4 body. Diktujem, hej. Čo tiebe? Musíme to dať. No, tady oni jedou strašne tu third party. Prostě, tam nemůžeš chvilku farmit solo. Lebo... Farmy sa tu synkujú. No, častejšie. My sme... žltí. Lost Walls modrý. Zelený Octavianti. Skagers fialový. A RSI červený. Áno. Kdo byl teďka pod náma? To bolo za tým Kegers? Či? To byli tretí, ne? Čtvrtý sme byli. Kdo bol pátý? Kdo bol pátý? Lost Walls. Pohodička, prvú hru vyhrať druhú v té hre. To je prvú druhá, normálne mám tlaky a čipávam, že som tady normálne ze Star Rock. Však, lebo už je to šiestá, ako dokopy vieš. Takže jo. Každého musíme dať pod seba. No to pôjde. Infinite black screen, yes please. Škoda, že tie veľmi ťa tak dojebu na tie prvé longshoty. Side, choking cannon. To možno bolo kvôli tej kotve. Hádžem prednú. Aha, dropnú zadnú. To je dobrý humus, ty kokot, kto to tam dal. Ja sa ptám Johnny, že? Meme Lord. Nice. Dole překvapivé sucho. Som podíval tú kotvu a přestal som trafovať tie veci. To mi palilo oči. Kámo, přiletí jediná cannonbola, která nás hitla so far, mi prostě rozjebala helm a málem mě zabila. červení byl na brodu? Jo, raise mid. Máme to tu kotu asi, či? Nabrali vítr, že? Ty kokot, si zbozil cítit na jednom vzdelávaní.
Mám z 10 som trafil asi 3. Teraz. Vytočím za ty červený preventnutím sandwich. No. Je mi jasný, že to bude bolet. Jsme vždy přední, jo? Protože... Jo, dropni rovnou. To ještě ne, ještě ne, ještě ne. Už to dropni, veř mi, že už to dropni do piči. Máme uho. A už, nejde uho. Prijebal, no jak jsem ještě to pospalil, je. Jo, kamaráde, zadní, hit down. Červený na farmě teraz. Ty vole. Mě taky zajebou. Oh. Je další letí, mysli. Zobrem čký, jo? Jeden mrtvej. Nestihol som. Môžem bordnúť. Mám či nie? Dobre, žiju. Diere mrtvej, druhej mrtvej! Ja to viem synknúť, keď aj udieri. Revivuje? Jo. Nice, tlakujte, vlast tam je. Myslí, jak mám tam dole? Trip, dva, double kill. Nice. Triple, kotva. My musíme vypadnout, boys. My máme jediný mat. Oni cinknou, my jenom do piče. Pravou do přední mat. Cink. Zelený. Za sebou mám dashit ve lodě. Zase se zvedal do přední mat. Zase máme... Je full opravený, ale chtěl bych to zvedat mat. Můžeme to tady vyharpunovat čoky, ne? Uděláme 180 a jdem do hajzlu. Jo, řekni si kdy. Nevidím. Můžeš, pojď. Doleva, pokud. Já jsem mrtvej, toč. Až to půjde. Já bych to šel ucenil. Budem naspět, už se spawnujem. Bailuj. Asi. Chci já zbytoč čumakem ideálně prostě někam do piče. Jo, jdeme. už vidím. Potřebuji navigovat, nakláním loď, jo? Tam má kuru. Pičo, povolila mi. Je to piči, povolila mi harpuna, už se nechytí. Let's go. Risky as fuck, ale dáme na to. Pustilo taky. Rozbitá hra. Já si nevím, kde se do podpalubě. Vyletěl jsem z podpalubě. No. Vyjebali mě z lodě. Jo. Nechaj tě to synknout. Skurvila harpuna. Zobrali jsme aj RSI za sebou. Zlavně jsem chytl tu harpunu a povolila. Chtěl jsem to točit na druhou stranu už potom, protože už nezbylo nic jiného. Chytla harpuna a povolila. Já nemám mermaidu. Už mi jdeš mít strašná mermaidu. Dobré, jdeme. Ne, mě prostě zaplavala ta mermaida, vole, metr přede mnou. Tak vám to jebe. My jsme zaspal do Rio Ostrova, totiž víš. Co tě všetko? Já jsem vrmhel, udělám hovno. Al.
Ujmi se toho. Actiony můžu, můžu nabordit zelený. Longshoty už můžeme dávat. Ty zelený jsou blíž. Mám tu mermaidu, mám miliardu let od sebe. Alebo harpunu doprava, harpunu doprava. Ťahaj. Stačí. Mid hore. Ešte harpunu, ešte harpunu. Pravu. Stačí. Johnny, ty jsi dal anchor? Vlavo. Johnny, talk to me. Johnny. Mhm. Já furt nemám mermaidu. Víš to? A dal jsi anchor nebo ne? Nebo? Těžko říct. Nedal. Jeden je tam mrtvej. Johnny, už pojď, potřebujeme tě na lodi. Zajebal jsem helma. Huge. O, teď se mi spamula mermaida, teď. Padaj mid. Shoďte mi... Ne, střelajte ještě. Máme větor teraz. Jsem tu lele. Take over. A je to vytočené v půl lava, jsem jít zadalený. To je v červenom, alebo to je Reaper? Ja, to je Reaper blha. Ale je to hranice červeného. Rezně ta front choky na RBC. Šnel. Však my ztráceme uhol. Já vím, tady shooter tamhle jedou další. Bytočka, úplně na left. Možno. Aha. Jednu kanonu bolu jsem tam mohl dostat. Aj trafila. Nechceš rejznout a otočit na nich? Jo, rejzujeme a skurvíme ty fialovi. Všichni ready doleva. Alebo schoď plachtu, a vytoč pravu. Zelených. Toč pravo, zelených, poď RBC. Ale prostě ty tady jede loď na produ, prdele. To je true, ty fialové jsou lepší. Koko, dlá. Ale kdo se jmeš sandviči, to tam. Přestřílíme se na sandviči. Takže jsem hodl. Jeden tam je minus. Co to tam za zvuky dole? Potřebujeme, už pojď střílet. Spodok. Šel jsem jednou. Minus první. Já jsem dead. Johnny pojď tlakuj. Albo je někdo. Já jsem taky mrtvý, zajebali mě. Tam je to mě moze chybí. Zkus snipuj. Čokin. Já už budem respawn. Vypadl se do lodi? Jsem mrtvej do prdele, kurva drap! Na kormidle. A všude prostě celá kapitánka hoří, jak svině. Jsem mrtvý u něho lodi, píčo! Je, na kapitán se skáče dozadu, flankuje na žebříku. To nestíhám nochytnout.
Dead. Hro, načteš se ještě dneska, piče? Mě nechtěl pustit mermaida, ta mermaida. Vole, načítej, sračko. Jsem zpátky. Já mám infinite ještě? Black screen, já mám prostě infinite skurvený black screen. Ale halo! Už jsem tu. Nové kotvu. Má hit za tělom, je mrtvý. Další, co mu bral? Statovat, to iba farmuju. Dobre, nie, nie si kazlujte. Som dead, ty kokot. Čo kým dajím to? Ne, ja sa neposlal pryč. Ja sa mi stále zlaktuje do pryč. Johnny, dvihni ma. Kde vlna? Proste vkurvená vlna. Ja sa mŕtvej. Musíme, my stojíme furt na to. To už je jedno, kámo. To už není na skatlo, si dáme skatlo, tak to je piči. Musíme z tohto tu vyfarmiť dať tisícku. Čo sa ešte dá, ale musíme na to byť všetci. Máme na kde loď, Chokin? Let's go qualifiers. Ty vole. A dost! Nemáme uvo. Už ani nezvrýte, co nikam nedojedem. My sme sa nemali ani black screennúť, ale boardnúť všetci. Jo, a jak si chceš umiestniť tady? Dobre, tak 30 sekúnd pojedu jej smerom. To stačí. Takže jedno, jestli stojím na figurheadě, nebo jsem dole, jo? To je jedno, ale nechytaj ryby a pičoviny. OK. Bo to je disrespectful. OK. Ty to máš piči prostě. OK. Dobre, uklidňuje se, jak jdeme vyhrať. Prostě nemůžem kečnout skurvený break, ty. Musíme vyhrať. Teď kom comeback. Hell yeah. Ty vole.
Parzi, první lobby jsme hráli, nebo první set, jsme skončili třetí overall ze 4 her. Teď budeme poslední. Nebudeme poslední, však ještě jedna hra. Teďka potřebuji urvat co nejvíc bodů, no. Co nejlepší. Ty můžeš mít taký prístup, že budeme poslední. Tím budeme poslední. Merch? Dojebanej merch náhodou? Boys, slyšíme se? Uh-huh. No, dobrý. My jsme modrý. Tady jsi červený. Fialový, Kegers. Musí potom, jo? Žltý Octavianti a zelený, počkej, zelený Silvestros. Víte co, budeme to hrát prostě na outside, budeme si, co by jsem udělal, pokud to ty, ty druhý, pokud to stočí do prostřed, tak pojedeme za nima. Mhm. Jo, že si prostě počkáme, odstřílíme si pár shotů a pojedeme za nima. Protože tam nám prostě nevychází ta farma, jakákoliv. Když prostě pojedeme dopředu. No, takže já dropuju přední plachtu, máme vítr. Naposílejte tam nějaký šoty a uvidíme podle toho, jak pojedou. Vyvolá. Není to tak tát. Jdeme teď. Tečem. Už to vše dobře, ne? Tam. Idem ti opraviť. Nejdem, nemám pri sebe tlaň. Daj ti opraviť do trojku. Jedou nám na pravou stranu. Budou in range, červená. Kdo může k dělu? Tu nikdo není. Na levo. Jo, sorry, ale na pravo. Strany. Bomba, fire bomba. Vaříme nejspíš někdo v middeku. A jen se řídím si uhel a jdu taky střílet. Tak ne. Vlastně mi se teď kam zapadá? Před. Jerem, extra.
já mám dumnutý kormidlo, opravuju sám. Kolně ta recko, prosím. Kdokoliv, kdo... Tři čtvrtě, čtvrtce. Tři půl. Tady jo, ok. Ne, tři čtvrtě. Půl čtvrtce spíš. Okej, okej. 4, to se ani mě vzal nějak mal. Ty vole. Nevím, či to padalo do spotu teraz, ale dostali, ne? Jeden mrtvej! Dole tečem. Zkuste nemás, já tady mám ostrov, musím vytáčet. Dropli nám zadní. Mali, mají to žardové jeden. Stojím vlevo, jo? Na tom, a hořím u kormidla. Dům. Mám dumnutý kormidlo. Jsme i my bez toho, bez mistu žáru, nemáme úhel ještě ku všemu. Vytočím to za ně, můžeme sem někdo jebnout to. Já ale nemám kormidlo, ale já to neotočím v čase. Všichni se točím za ně, či? Jdu. Už vím, jak se cítíš, jsem tu přišel, dostal jsem tu armolu. Na mrtvej, já to jebu tuhle hru. Jsi mrtvej? Mhm. Já jsem bez kormidla, jsem mrtvej. Snajpuj, čoky. Ne, spravuju kormidlo. Jebam. Uletím sa. Skatol to, no. Ne. Otočkám to, připravíme. Já bych ho připravil. Záleží, jak se má tom, dole nemáme díry. Mám ho tam ozory, takže natlakujte jim díry. Natlakujte jim díry. Zkus. Jakmile skápe někdo z nás, tak skápu. Oni mají enke tady. Či? Nevím, co má být. Žerem asi 9. Letí, udělám okno. Jsem mrtvej. Nemají UL. Nice. Já jsem mrtvej na 4. Mají UL? Ne. Tady pál za korbidlo a drž těma UL. Jednoho jsem zabil. You? Now is the time to shine. Pressure checking. Jo, já jsem se zkanobali, bro, víš. Letí kanon. Blunderbomba. Po to, jak nás to otošilo, asi good. Už jsem zažil asi 15 kokosů, které jsem v radě. Minul jsem si kokot. Maku spodek, jo, ale. Beru. Dostal jsem čelky. Dám to zase, zkusím to dobře. Já ho dostanu taky. To už skatlu. Jo, skatlu. Nebo ne? Ještě na tom RBC. Ještě, dokud můžeme farmit, farmíme. Bailuj. Čekaj, máš tam to dělat. Už je to třetí loď. Tu pětku nafarmíme a skatlujem. Aj viac. Dobrý, jebněte to tam. Proč se nedržíme, kým možno?
Za náma je další loď, tak jako to je, nebudeme farmit dvě lodě. A teď se necháme. Mohli jsme jít všetci bordnili, maybe. My jsme to zabrali za sebou. Daleko jsme byli. Dobrý jsme byli daleko a za druhý my potřebujeme vrátit do fightu, jako teď máme. To ne, ještě. Oni mají natlakované, doufám, že ta další lodí sink. Jo, bylo by to ideální. Slyším tady close kanony. No, ty žlutý červený, co jsme teďka taky máme vlevo. To tam můžeme mít dodělat, co jsme začali. Co to je ta loď, co tam jde vzadu vpravo? Nebo není jedna? Je, Dimash. Ne, to jsou dvě, ta no. Jeden nás. Tak tam máte se otočení, jsou otočení. Červených, musíme červených, doleva. Červených sinknout, žlutých farmiť. Mhm, otáčem. Červený jdu ještě do redka. Přetačem nás na to, na pravý děla. Předbiju to. Jsou už v redku, či? Ano. A to čia do... Oni tam dají skatel. Musíme jít zaždel tými. Ani z toho redka nevyjdu. A žilty už točí. Počkaj, červení začali točit tiež teraz. Takže chci to prežiť. Jo, raise mid, raise front. Zatím jenom mid, ten s tím frontem ještě chviličku počkejte. Dobrý, front nahoru. Přijde to žlutou, oni nám pojedou na to, na prdel. Tak my musíme pokusat červený, oni těž fajtě červený žlutý. Pokud je tady červený, dokud to půjde, já se mi tam nechce do toho rytky za nima. Nice, oh, žlutý, žlutá. Pěkný šoty. Pěkný po mé. Máme tam první pressure, pěkně. Jo, já pojedu tak na hraně. Jsou ty nás. Má jeden mát. Jsou naším. Blunder bomba do piče, to jsme rozjebali úhel, ty vole, to je... Máme úhel. To je naše, kalem. Tak pojďte střídat, pokud chcete, aby to dál bylo naše. So far so good, no hovno, červený se mi jdou, buzeranti. Kill. A se prostě third party, ty vole. Jste tu červený. Jsme demast, kromě zadního pravý děla. Červený. Jo,
Vlás, stihneš? Ano. Otáčajú sa na ľavé dela. Oni chcú sa ísť ďalej. Ne, protože je to prostě funkční hra, ty vole. Mám 500 ping, OK. Jedou nám do brodu, jedou nám do brodu, jedou nám do brodu, pomeň. Mrtvej, budem ztrácet tuhle, potřebuji to natočit do toho, do prava. Kill u nich. Někdo zas přišel, přijel a dal mi direkt na prvním. Zas, před kilo, udrž to. Vždycky, jak přijde nějaká třetí loď, tak ty toto první co, tak mi dá prostě direkt. A už tam plavám. Jo, ale to je prostě vždycky, potřebujem dělat tlaky nebo někam střílet, hovno, prostě. No a tady máš direkt. Který přiletí. Vyhráli? Pěkně. No, je to už. Máme 36 over bodů. Uvidíme, či to stačí. Uvidíme. Pod nami bolo ešte 16 bodov, tí, ktorí boli close na nás. A neviem, jak hrali. To byl tyl... Nejak, počkej, oni sa menali... La Chope... Debordante. To sú ti piváři? Myslím, jo, ty měli 16, no. A je to v announcement? A je to u nás v info. Tak doufám, že Bafo sežrali. No, Bůh ví. No, čas na modlitbu, ty kokos. Bude to o pár bodů, no. To bude jako hodně close, jestli postoupíme. Mega close.